Zdravím tady Ren a vítám vás u dalšího dílu Let's Play na hru Until Dawn. Už je to čtvrtý díl, ale já ho točím druhý den. Vlastně jsem ani neoběhl den, nemohla jsem se dočkat, potřeba jsem vidět, jak to bude pokračovat, přestože jsem včera měla celkem stažený půlky už ke konci. Ale jsem zda, jak to bude pokračovat. No, jsem. Koupání. Doufám, že se nic nestane. Ta mi přijde asi nejvíc sympatická ze všech. To dostatečně na hlas. Tak kde můžeme jít na to. Dobrý. Pokračujeme. Jo, to teče voda. Jo. V pořádku. Tak, je to něco zajímacího? Asi půjdeme dolů pomoct tím krybem, nebo co to po mně potřebovali. OK. Takhle hnedka na začátku, jo? Já nechci vědět, co to bylo. Sem tobě se nesmím stát, pro božího. Nesmím se citově upínat k žádný postavě, ale... Jdeme dolů. Nebudu to tady prohledávat, ještě by to dopadlo špatně. Takový ty pohledy, víte jak? Počkej. Dobrý, ty to je právě v pohodě. Slyším tam svý kamarády. Ne, nebudeme hrát tu hloupou hru. Those things are a joke, man. They don't do shit. No way, bro. I mean, we used to do it all the time, me and... My sisters. No hot water's kind of major oversight, don't you think? Yeah. Well, yeah, you just gotta fire up the boiler. It's in the basement. Jasně, půjdu do sklepa. Right, you guys, zapálit boiler. If you can find the spirit board. Chris, let's go find it. It'll be like a scavenger hunt. Okay. Takže Chris a ta holčina, který jméno jsem zapomněla, s těma velkýma očima dohledat takovou tu ducharskou hru, jak posouváte, jako jestli jsou tady nějaký duchové a oni na vás promluvají. Což je samo o sobě hodně blbý nápad. A my asi jdeme do sklepa. A dokud jsme dva, tak je to pro mě lepší. Já se strašně bojím chodit sama tady v tom baráku. Musím dát pozor, abych se nestrácela. Hey, you notice how I gave Chris and Ash a mission together? Yeah, I was thinking they could use some alone time. Alone time. They are very sweet together. I wish they'd just freaking get on with it already. I swear, they just need, like, something to bond over, you know, some sort of... traumatic event. Yes, yeah, but to a traumatic event. They'll be in the geriatric ward before Chris makes a move. Klid. Můžeme se i my. Já už jsem se na ty fotky asi koukala. No. Tak ale třeba se něco stane jiného, když se podívám. Aha, jsem předtím neotočila si. Josh, Slava, sestra Hana. Počkej, ty jsi už někam šel? A kam? Přemýšlím, ale ta moucha je fakt tady otravná. You know, Sam. Yes, Josh. I just wanted to say... What? It really means a lot to me that everyone came back this year and, you know, that...
You came, Sam. Uneasy. Full bro uneasy. I'll be honest. It's definitely weird being back here, but I think it'll help us all put everything behind us. To se nejsem jistá. Myslím, že bude to mít ještě větší trauma. Říkaj, tady něco bylo, ne? Jo, tady to bylo. To já tu mouchu zmydlím. Okej, zavřeno. Asi se tu nebudu úplně procházet, já se bojím normálně. Taková strnulá tam ti. Okay. I think I can handle a little old set of stairs. Mm-hmm. Teď se propadnu, ne? Nebo později? Žeš, ty kamerový úhly, ty na tom úplně... Já se musím poposunout, ty na tom úplně těží. Já tam máš. Voda. Ježiš, kde až je ten boiler? Sorry to drag you down into the bath. Oh, just get me some hot water and I'll be super fine. Ne, I mean, I wouldn't want you coming down here on your own. Přesně tak. Well, it's definitely creepy down here. Yep. Not a place to be on your own. Já v tomu Joshi úplně nějak nevěřím. Nevím proč, no vlastně úplně bezpečný pocit. Here, can you hold this? What's that? What was what? Just shine it here so I can see what I'm doing. Okay. Hey. Can you just keep the light so I can see, okay? Já jsem se nehybala, ale... Oh my god, mě to vybruje. Já jsem se s tím nehybala, opravdu, přísahám, dám to tady. A uvidíte, že s tím nehybu. Okay, first things first. We gotta increase the water pressure before we get the boiler fired up. Sounds kind of complicated. No, it's actually pretty simple. I feel so uneasy. Nahoru a do strany. Fuj. Tak, něco se stalo. Ale co se stalo? Jen divně kouká. That could be a lot of things. None of them nice. Quit it. I'm just joshing you. Oh, you were really freaked out. Not scared. No, you just jumped because you wanted to squeeze in some aerobics. Oh my god. You were totally freaked out too. What? You're as white as a sheet. No, come on. I've been down here enough. This place makes all kinds of sounds. Your big old lodge has got to belch out sometimes. Wait, okay, so you Josh. What? Those are like weirdly regular. Nothing regular about it. Maybe we should. Ne. Check it out. Já jsem nechtěla ani jednu možnost, protože musím kontrolovat. What if it's like a pipe that's about to burst or some problem with the furnace? Unlikely. If it were me,
I wouldn't want this place to burn down on my watch. Yeah, right. Ne, proč tam jdeme? Doufám, že se sem musí dočkat koupelnový scény. Proč tam jdu já? Who's that guy? Keep out strangers! Hey. But I can mic him, so. Hey! What the hell? Boom. You just got mumped. What? Nice one. That was good. Wait, but why would you do that? Just attack Chrissy. Movie crap down here. What was I? Was I not supposed to take advantage of the opportunity? Are you serious? Were you in on this, Putz? No, but I wish I was. That was too good. Guys, come on. That your dumb little prank may have a slight whiff of humor. Joke master. Well, I said nothing about jokes. I said your prank, which was dumb. Holy crap, you were scared, admit it. I was not. Come on, you told me. Takže baterka odkládá tam a to je divný. Ne, proč jsem tady sama? Ne, dobrý. I found my true calling. Please tell me you're gonna take a vow of silence. Okay. Did you at least find the thingy? Here's our one-way ticket to the spirit realm. Yay. You know what? No. I've just been through enough spooking for one night. Okay. I see a hot bath. My crystal ball. All right? Ne, neudělej si, holka. But watch out for that, Josh. Pak. Okay. Já radši si pojď zahrát tu blbou hru. Co to je? I would like to understand your feelings toward people of fear, isolation, loneliness. Do you share this fear? Is that so? Because that's not reflected in the way you are playing your game now, is it? So? Tak mě ještě zkoumá podle toho, jak hraju hru. Ještě opravdu hodí nějakou analýzu. Psychologickou. And now, let us investigate your feelings toward other people in greater. Okay, zvládnem. Nechoď mi tak blízko. Would you respect in yourself and others? Which would you say was most important in a person, loyalty or honesty? So, you would tell the truth, even if it resulted in an unpleasant outcome for a friend. And what about honesty then, and charity? Tak, honesty, charity, ještě furt honesty. Charity is overrated, I suppose. Better to be true to yourself than to help others Přesně in need, tak. Eh? Přesně tak. Once again, I'm afraid we're out of time. Už? Ty to si o něm moc nezjistil. Stop, protože tohle z toho je úplně dokonalý začátek. Ty moucho jedna, na příští díl. Já myslím, že teďka to bylo trošku kratší, ale snad mi odpustíte. Potřebuji to zase nějak jakoby rozdělit, aby to bylo rozumně vycházející. A bojím se, že už mi začnou lidi umírat. Takže se na to musím vydechat a musím se zbavit téhle mouchy. Protože tam je úplně deptá. Nebojte se, budu za chvilku zase ještě točit. Jako vždycky, dejte mi vidět pomocí lajku, palců nahoru. Pravidla zůstávají stejná.
Pro teďka vám poděkuji za shlednutí a zase někdy příště.